Dívka, která si plní sny každým dnem. Dívka, která již v bříšku maminky věděla, že bude zpěvačkou. Dívka, která by bez hudby, podle svých slov, byla dávno v blázinci. Drzá, cílevědomá, usměvavá, tvrdohlavá, zkrátka svá. 16letá Irena Petříková, kterou znáte na sociálních sítích jako Irene Petrik. Svým hlasem dává lidem energii do života. Svými texty inspiraci. Iri, co ty a hudba? No, tak to je hodně obsáhlá vlastně otázka v mém případě, protože vlastně hudba pro mě znamená strašně moc. Díky hudbě právě nejsem v blázinci, protože vždycky, když jsem smutná nebo mám nějaký splíny, tak si sednu za klavír, hraju, zpívám, píšu a tak. Takže je to takovej prostředek mezi mnou a posluchačem, jak mu můžu předat třeba nějaký informace, pocity a tak. Takže. And it took so long just to feel alright. Remember how to put back a light in my eyes. Kromě toho, že zpíváš, také skládáš. Co tě inspiruje při psaní písní? Tak nejvíc mě vlastně inspiruje můj život, to, co dělám, to, co se mi stává. A to je hlavně jakoby takovej můj motor, protože když se mi něco stane, něco třeba hodně špatného nebo naopak hodně dobrýho, tak právě sednu za klavír a píšu. A píšu jak texty, tak hudbu, snažím se to zároveň psát, protože zvláště to fakt mazec, to moc dobře nejde. Píšeš především v angličtině. Je to pro tebe jednoduché psát v angličtině, když není tvým mateřským jazykem? No, je to pro mě mnohem jednodušší v tom, že čeština je nádherný, ale složitý jazyk. No, prostě je to mnohem jednodušší pro mě a i angličtina je zpěvnější, což je další ulehčení pro mě, takže tak. Kromě hry na ukulele, bicích nástrojů a na klavír hry, chtěla bys se naučit ještě na nějaký nástroj? Tak já jenom upřesním ty bicí. Nehraju na bicí, protože, abych byla upřímná, já mám z bicích fobii, protože jsou tak nějak strašně blízko kolem mě a já potřebuji pohyb. Takže hraju na kachon. Ale rozhodně, kromě ukulele a klavíru, bych se chtěla třeba naučit hrát na kytaru nebo na mandolínu. A teď mě dědeček se snažil dovést k tomu, abych začala hrát na pozoun, což úplně nevidím teda, ale zkusím to. Irenku Petříkovou znám asi od jejich 12 let. Učila jsem ji 3-4 roky, myslím. A bylo to opravdu podnětné období pro nás obě, protože Irenka, kromě toho, že je velmi talentovaná, tak se také skladatelsky podílala na svých skladbách, sama si je textovala, takže hodiny s ní byly pro mě radostí. Ráda jsem poslouchala její skladatelské pokusy. Samozřejmě má nádhernou barvu hlasu, kterou má danou od Pána Boha. A je velmi pracovitá dívka, takže si myslím, že s jejím talentem pílí a tou kombinací snad prorazí a já ji budu držet pěsti. Jsi velice energická, jak vidí diváci. Poraď divákům, jak by se měli nebo jak by měli žít, aby měli tolik energie. No tak, jak žít, to je docela těžký poradit, že jo? Ale přece jenom koukat se na všechno pozitivně a předávat lidem lásku a pokud máš někoho ráda, tak mu to ukáž, musíš mu to říct. Mám tě ráda, znamenáš pro mě hodně a myslím, že to potěší i toho člověka a i tobě to uleví, že prostě ví, že pro tebe hodně znamená, což si myslím, že je takový důležitý prostě ukazovat lidem, že máš ráda. There is no doubt.
Nedávno si natočila úžasný klip, mohla bys nám přiblížit? No, takže nejlepší vlastně na tom klipu je to, že jsme to dělali tak nějak v rodině a s kamarády, takže to byla pohodička, mohli jsme natáčet, jak dlouho jsme chtěli, nebyly tam u toho žádný stresy, nic takového, takže to na tom bylo skvělý. Navíc na tom bylo úžasné to, že vlastně mýho kluka mi hrál jeden z mých nejlepších kamarádů z Prahy, takže o to bylo zábavnější a úžasný a natáčel můj tatínek s mojí kamarádkou Marťou Šinclovou. A stříhali jsme to spolu s tatínkem u nás doma v pracovně pěkně s čajíčkem, takže to jsme si moc užili. Co je pro mě ještě důležitý, je to, že klip zachycuje to, kde bydlím. Takže Mohelnici a okolí, většina toho se natáčela v Mohelnici v parku nebo třeba i ve Vyšehorkách, takže tak, Mohelnice je prostě krásná a strašně moc lidí se mě ptalo právě, kde se to natáčelo a to je strašně krásný a ten park a to. Kromě toho, že zpíváš sama, spolupracuješ i s kamarády, utvořili jste kapely, mohla bys nás seznámit s tvými kapelami? No určitě, takže já jsem v minulosti už pár kapel vystřídala, kapely jako třeba New Status nebo Black Salad. S Black Saladama jsme se museli bohužel tak nějak rozejít. S New Statusem to bylo podobný, ale zůstala jsem s Marťou Šinclovou, se kterou právě hrajeme spolu, dokonce jsme i složili písničky nějaký spolu v češtině. A byli jsme i na soutěžích spolu a teď právě na konzervatoři se formuje tak nějak nová kapela, takže na to se moc těším. Kromě zpěvu, psaní knih, jsi se objevila nedávno v televizi. Byla jsem na Déčku, byla jsem v pořadu, který moderuje Adam Mišík, který si mě tam sám pozval. Bavili jsme se spolu o muzice, o klipu, o knížce, kterou mi právě on křtil, takže i proto si mě tam pozval. Knížka o čem? Tak knížka je o tom, že hlavní hrdinka si plní sny. Odjede do Londýna na prázdniny s kamarádkama, kde pracují v kavárně a seznámí se tam s jejím idolem a tak nějak to pokračuje a chápeš, láska. Je to vlastně o lásce, o přátelství, o snech, takže taková holčičí romantika. Iri, tvoje budoucnost, spisovatelka, zpěvačka nebo snad herečka? Já bych se viděla spíš jako píšící zpěvačka, jestli chápeš. Ta knížka je spíš taková, já nechci říct bokovka, ale prostě tak nějak jsem se nudila a sepsala jsem příběh, teď pracuji na nové knížce, doufám, že se to povede a nějak to udělám, ale rozhodně mám blíž ke zpěvu než ke hraní nebo k psaní knížek.